Býval to oblíbený zájezdní hostinec, který s vyhlasem přežil obě světové války. V 90. letech ale objekt procházel obnovou a měl se stát hotelem. Nového otevření se už ale nedočkal. Posledních 20 let tak podmáčený a vyrabovaný dům chátrá a ohrožuje své okolí. Nachází se totiž v těsné blízkosti základní a mateřské školy. Hrozí, že nějaká střešní taška spadne na děti nebo na auto, že můžou vlíct dovnitř, i když jim to zakazujeme, a propadnout se stropama. Každopádně to dělá ostudu ty obce. Škoda, že to nezůstalo zachováno, jak to bylo, než to nedodělali. No. Ale pokud to má být k něčemu, tak je bohužel ale lepší, aby to nebylo. No. Až letos se vedení Mladých Buků podařilo takzvaného labužníka i se zanedbanou kulturní památkou, sochou Jana Nepomuckého, odkoupit. Teď musí budovu na své náklady zbourat. My jsme nyní sami se obrátili na majitele, což byla realitní kancelář. V minulých letech nabízeli to i v městu Trutnov a okolním sousedním obcím. Tam samozřejmě zájem nebyl. To znamená, že naším zájmem bylo tlačit cenu dolů, dolů a dolů. Zastavili jsme se na nějaké částce, která vyhovovala tedy nám oběma. Bylo to, tuším, jestli to řeknu přesně, 700 tisíc. Samotné odstranění stavby vyjde městys na 1,5 až 2 miliony korun. Bourat se bude v příštím roce, a to během března a dubna. Demolice si totiž vyžádá mimo jiné omezení dopravy a obec s lyžařským střediskem nechce zasahovat do zimní sezóny. V současné chvíli po přepisu vlastně do katastru už jsme okamžitě zahájili jednání s projekční kanceláří, která nám vytvořila rozpočet na její odstranění. My vlastně zadáme výzvu na firmám, a to je teďka momentálně pro nás nejdůležitější, aby jsme stlačili trošku tu cenu, za kterou je vyprojektováno to odstranění, a vyzvali, co sehnali co nejvíc nabídek firm, které vlastně tu stavbu rozložili. Odvezou a tak dále, a nám vznikne nějaký prostor. Právě volný prostor chce městys využít pro sportovní účely. Na 3000 m² má vzniknout například atletický ovál. Škole chybí venkovní sportoviště. Nebylo by to jenom pro školu, bylo by to pro celou mládež a i lidi vlastně v obci, takže mám představu, že by tady bylo atletický sektor, malé softbalové hřiště, hřiště na volejbal, nějaký ten workout a tady tyhle ty novinky, co se teďka hodně rozšiřují. Případně i mluvili jsme o bruslení, že by tady bylo možno udělat nějakou umělou plochu na bruslení. Nové sportoviště chce vedení Mladých Buků vybudovat do 5 let. Náklady se podle odhadů vyšplhají minimálně na 10 milionů korun. Martina Adamů, Televize V1.